Science Slam je vlastně taková soutěž, ve které vědci vystupují a v nějakém omezeném čase, který není příliš dlouhý, povídají o svém výzkumu a snaží se je nějak přiblížit veřejnosti. Ta dnešní akce se mi líbila moc a velice jsem si to užil. Myslím si, že lidé by měli přijít na další ročník Science Slamu právě proto, aby si trošku rozšířili obzory, aby se dozvěděli něco nového z vědy a aby přímo viděli ty konkrétní vědce, kteří tu vědu dělají a poslechli si to jejich vyprávění, kde se často nemluví jenom o tom samotném výzkumu, ale i se do toho mísí třeba jejich životní příběh, nějaké vtipné historky z laboratoře a podobně. Myslím si, že to je jednak takový, dalo by se říct, i kulturní zážitek do jisté míry a zároveň se člověk poučí, takže to jsou určitě důvody, pro které bych doporučil, aby lidé na Science Slam přišli.